Sri Caitanya-caritamrita. Jai Sri Caitanya-caritamrita. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Sri Caitanya Jaya Nityananda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Sri Caitanya Jaya Nityananda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Gaura Bhakta Vrinda, Gaura Bhakta Vrinda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Jai Jai Sri Caitanya Jaya Nityananda. Jaya Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Jai Sri Caitanya Jaya Nityananda. Jai Advaita Chandra Jaya Gaura Bhakta So, I wanted to speak a little bit about the six Goswamis, Chtěl jsem trochu mluvit o 6 Gosvámích, because Krishna Das Kaviraj Goswami has told us that without being a follower of these six Goswamis, we cannot really call ourselves a Gaudiya Vaishnava. že Krishna Das Kaviraj Gosvámi říká, že aniž bychom následovali těch 6 Gosvámích, že se nemůžeme nazývat Gaudiya Vaishnavy. So every devotee has to become a follower of the six Goswamis. Takže každý udaný se musí stát následovníkem 6 Gosvámích. And of course, in a sense one might say, well, yes, but we are followers of Srila Prabhupada. Tak v jednom smyslu můžu říct, tak my jsme následovníci Šrily Prabhupády. And that is true. A to je pravda. And he is a follower of the six Goswamis. A on je následovníkem 6 Gosvámí. But still, Srila Prabhupada also gave us more understanding who the six Goswamis are. Ale přesto Šrila Prabhupada nám dal další pochopení, kdo jsou těch 6 Gosvámí. So I wanted to begin there somewhere. Tak tady jsem chtěl někde začít. And see where it will lead us. Uvidíme, jak nás to dovede. So there's a famous verse in the Caitanya-caritamrita Adi Lila, chapter 1, text number 15. Tak je tady známý verš v Čайтаня-чаритамрите Adi Lila, první kapitola, 15. text. Jayatam surato pango Mama manda matirgati Matsarva swapadam bojo Radhamana namohano Jayatam, all glory to Sláva Surato, most merciful. Velice milostivý
or attached in conjugal love. Nebo spojení milostnou láskou. Pango of one who is lame. Chromého. Mama of me. Mě. Mannamate foolish. Pošetilého. Gati refuge. Útočiště. Mat my. Moje. Sarvasva everything. Všechno. Adambujo whose lotus feet. Jejich lotosové nohy. Radhamadana Mohano Radharani and Madan Mohan. Radharani a Madana Mohan. Glory to the all-merciful Radha and Madan Mohan. I am lame and ill-advised, yet they are my directors, and their lotus feet are everything to me. Sláva Rádě a Madana Mohanovi, kteří jsou nekonečně milostiví. Vedou mne, i když jsem chromý a pošetilý, a jejich lotosové nohy jsou pro mne vším. So here, Krishnadas Kaviraj Goswami is approaching Sisi Radha Madan Mohan. Takže zde Krishnadas Kaviraj Goswami přistupuje ke Sri Radha Madan Mohanovi. It is said that when Krishnadas Kaviraj stayed in Bengal, he had a dream, and in the dream Lord Nityananda appeared. Je řečeno, že když Krishnadas Kaviraj byl v Bengálsku, tak se mu zdál sen a v něm se zjevil pán Nityananda. Lord Nityananda had a darkish, reddish, blackish complexion. A pán Nityananda měl tmavou, takovou červenou, modrou kůži. He was moving. All his limbs were moving like the trunk of an elephant. A všechny jeho údy se pohybovaly jako chobot slona. If you look at an elephant, you will see an elephant is never stands still. Always something moves. Když se podíváte na slona, tak on nikdy nestojí úplně v klidu, vždycky se něco hýbe. Nityananda was constantly moving restlessly. His eyes were rolling in his head. Nityananda se neustále takhle pohyboval a jeho oči kroutí vlastně očima. He was dressed in opulent blue silks. Byl oblečen v drahoceném modrém hedvábí. And had a well-decorated turban on his head. Měl krásně zdobený turban na své hlavě. In his hand, a red iron stick. A v ruce měl červenou železnou hůl. With a deep voice, he was chanting Krishna, Krishna, Krishna. A hlubokým hlasem zpíval Krishna, Krishna, Krishna. And he was surrounded by many cowherd boys who were also dancing and chanting Krishna, Krishna, Krishna. A byl obklopen mnoha pasáčky, kteří také zpívali a tancovali a zpívali Krishna, Krishna, Krishna. So when Krishnadas Kaviraj Goswami had that dream, he was overwhelmed. A když se Krishnadas Kaviraj Goswami tento sen zdál, tak byl úplně přemožen. He was just shocked seeing the Lord like that. Byl šokován, když takhle pána viděl. In his dream, he fell in ecstasy on the ground. A v tom snu on se svalil v extázi na zem. And then the Lord instructed him. A pak mu dal pan pokyn. And told him that he should go to Vrindavan and there he would attain all benefits. Řekl mu, že měl jít do Vrindavanu a tam dosáhne veškerého prospěchu. So then Krishnadas Kaviraj Goswami went to Vrindavan. Takže potom Krishnadas Kaviraj Goswami odešel do Vrindavanu. At that time, Srila Rupa and Sanatana Goswami were already well established in Vrindavan. A v tu dobu už byli Srila Rupa a Sanatana Goswami ve Vrindavanu dobře ustanoveni. It is said that they were very famous. Je řečeno, že byli velice slavní. All the devotees from Bengal were talking about Rupa and Sanatana. Všichni volení z Bengálska mluvili o Rupovi a Sanatanu. Whenever anybody came back from Vrindavan, they would ask,
did you see Rupa Sanatan? A kdykoliv někdo se vrátil z Vrindávu, tak se zeptali, viděl jsi Rupu a Sanatanu? Did you meet them? Potkal jsi je? What were they doing? Co dělali? And then they would give descriptions like they are very renowned. They live under a different tree every night. A potom oni dávali popis, jak oni jsou velice odříkaví, každou noc spí pod jiným stromem. They're always absorbed in hearing and chanting and remembering the glories of Krishna. Jsou neustále pohrouženi ve zpívání, opěvování a vzpomínání na slávu Pána Krišny. They are merged in an ocean of transcendental love. Jsou ponořeni v oceánu transcendentální lásky. So in this way, sit down and relax. I'm watching you. Yes. So Krishna's Kaviraj Goswami came to Vrindavan. Takže Krishnadas Kaviraj Goswami přišel do Vrindavanu. And it was described that at that time the Radha Madan Mohan temple was already there. A je popsáno, že v tu dobu už tam byl chrám Radha Madan Mohan. And in that temple, so many devotees would go. Do toho chrámu chodilo spousta oddaných. Also, that Radha Madan Mohan temple was the temple of Sanatana Goswami. A chrám Radha Madan Mohan byl chrám Sanatana Goswamiho. And nearby, there was the temple of Radha Govinda. A poblíž byl chrám Radha Govinda. So Rupa Goswami would go to these temples. Takže Rupa Goswami do těchto chrámů chodil. It is said that under the deities of Radha Govinda, there was a staircase that would go down in the ground, and there was a basement. Je řečeno, že pod božství Radha Govinda bylo to schodiště, které šlo dolů do suterénu. And deep in the ground. Hluboko v zemi. And one sannyasi who was a close associate of Rupa and Sanatan used to sit there and chant. A jeden sannyasi, který byl blízkým společníkem Rupy a Sanatana, tam sedával a zpíval. So he got the name Bhugarva Goswami. A on dostal jméno Bhugarva Goswami. Which if you translate it means one who resides within the womb of the earth. Když to přeložíme, tak to znamená ten, který sídlí v lůně země. So he became very famous for chanting like that, so deeply under the ground that he even got a name like that. Takže on byl známý, protože vlastně zpíval takhle hluboko v zemi, dokonce dostal i podle toho své jméno. And his previous name is not known anymore. A nikdo už taky nezná jeho předchozí jméno. Now he is known as Bhugarva Goswami. Teď je znám jako Bhugarva Goswami. So these Goswamis were the most amazing personalities. Tito Goswami byli ty nejúžasnější osobnosti. It is stated that in the Radha Govinda temple, which was the temple constructed by Rupa Goswami. Je řečeno, že chrám Radha Govinda, což je chrám, který vybudoval Rupa Goswami. Not that Rupa Goswami personally was there doing the work. Ne, že jako on by osobně tam dělal práci, by to stavěl. Not that Rupa Goswami was walking around with a yellow plastic helmet on this construction site, telling everyone what to do. Ne, že by Rupa Goswami tam chodil po té stavbě do toho helmu a říkal každému, co má dělat. No, Srila Rupa Goswami was simply inspiring others to do this work. Ne, ale Srila Rupa Goswami, on osobně inspiroval ostatní, aby udělali tu práci. And a beautiful temple had been constructed. Tak byl vybudován úžasný, překrásný chrám. And Krishna says that there were thousands of devotees in that temple. Krishna Goswami říká, že tam byly tisíce oddaných v tom chrámu. So every day it was packed with devotees. Každý den tam bylo nacpáno. And when Krishnadas came there every day, there would be lectures going on from the what was known then as the Caitanya-caritamrita. A když tam chodil Krishnadas Kaviraj Goswami, tak každý den tam byly přednášky z knih, která byla tehdy známá jako Caitanya-caritamrita. Later on, this Caitanya-caritamrita was written by Vrindavan Das Thakur. Později Vrindavan Das Thakur napsal Caitanya-caritamritu.
And later on another Chaitanya Mangala was written by Lochandas Thakur. A později napsal Čайтanya-mangala Lochandas Thakur. And then the Goswamis changed the name of the first book to Chaitanya Bhagavat. Goswami změnili jméno této první knihy na Čайтanya-bhagavatu. So every evening the devotees were hearing from the Chaitanya Bhagavat. Každý večer odaní naslouchali z Čайтanya-bhagavaty. And Srila Rupa and Sanatana Goswamis were the acharyas of the whole community of Vaishnavas. Srila Rupa a Sanatana Goswami byli acharyové celé této komunity Vaishnavů. They were the main founders of the whole community of Bengali devotees in Vrindavan. Oni byli zakladateli této celé komunity bengalských oddaných ve Vrindavanu. All the Gaudiya Vaishnavas who were the followers of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Všech těch Gaudiya Vaishnavů, kteří byli následovníky Chaitanya Mahaprabhu. And every day the devotees had been instructed in the teachings of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Oddaní každý den dostávali pokyny o učení Pána Chaitanya Mahaprabhu. Which Sri Chaitanya Mahaprabhu had personally given to Rupa and Sanatana. Které Chaitanya Mahaprabhu osobně dal Rupovi a Sanatanovi. Anyway, at the time of Krishnadas Kaviraj, every evening they were hearing from Chaitanya Bhagavat. V té době každý večer četli z Chaitanya Bhagavaty naslouchali. So the Chaitanya Bhagavat of Vrindavan Das Thakur describes the early pastimes of Lord Chaitanya. A Chaitanya Bhagavata Vrindavan Das Thakura popisuje časné zábavy Pána Chaitanya. There are many nice childhood pastimes of the Lord. Je mnoho krásných dětských zábav Pána. How when Lord Chaitanya was only Nimai Pandit, a small boy or a young boy, how he used to play with his friends. O tom, jak Chaitanya byl ještě malý chlapec, známý jako Nimai, tak si hrál se svými kamarády. And they would of course steal mangoes. A samozřejmě kradli manga. And at night, two boys would put a blanket over them, and in this way, in the dark, they looked like a bull. A v noci si přes sebe dva chlapci hodili nějakou přikrývku a takhle vypadali jako bík. So then, disguised as a bull, they would go into the gardens and destroy people's gardens. Takhle zamaskovaní do toho býka šli do zahrad a lidem na tu zahradu zničili. So they were doing all kinds of things. Dělali různé věci. Of course, Nimai is famous for swimming underwater. Samozřejmě Nimai je známý, jak plaval pod vodou. And pulling the legs of the proud brahmanas who were chanting Gayatri in the water. A podrážel nohy pyšným brahmanům, kteří ve vodě zpívali Gayatri. And would fall over. A potom spadli. Or worse than that, Nebo ještě hůř. he would sit on the bank of the Ganga. Seděl na břehu Gangy. And when the brahmanas would come out after taking bath, Nimai would spit Ganga water on them, spitting. Když ty brahmané vyšli z vody vykloupaní, tak on na ně vyplivil vodu z Gangy. Plivnul na ně, na ně plivnul. So one can imagine how upset the brahmanas became. Someone spit on them. Oh my God. Můžeme představit, jak oni byli naštvaní, kdo na ně plivne, Pane Bože. How fortunate were those brahmanas? Jaké měli štěstí ty brahmanové. That the Supreme Lord was spitting on them. Že na ně plival nejvyšší Pán. When will he spit on us? Kdy on bude plivat na nás. We are only hoping for such mercy. Takovou milost můžeme jenom z ní doufat. Anyway, maybe some rain will come down. Tak možná nějaký déšť přijde. And maybe that is the mercy that I'm asking for. To je možná ta milost, o kterou já žádám. Who knows? Kdo ví? Who can understand the mercy of the Lord? Kdo dokáže pochopit milost Pána? So it is said that Krishnadas Kaviraj Goswami was asked by the pujaris of the Radha Govinda temple to write about the later pastimes of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Je řečeno, že Krishnadas Kaviraj Goswami požádali pujari z chrámu Radha Govinda, aby napsal knihu o pozdějších zábavách Pána Chaitanya Mahaprabhu.
Why were they asking Krishnadas Kaviraj Goswami? A proč říkali jemu, Krishnadas Kaviraj Goswami? He wasn't even there when Sri Chaitanya Mahaprabhu was on the planet. Dokonce tam ani nebyl, když byl Chaitanya Mahaprabhu na planetě. So, why would they ask him? Takže proč řekli jemu? Why didn't they ask a devotee who had spent time with Sri Chaitanya Mahaprabhu? Proč nepožádali onany, kteří strávili nějaký čas s Chaitanya Mahaprabhu? No, they had all this information in biographies. Měli všechny tyhle informace v těch biografiích. The eyewitnesses had written down whatever they had seen. Určití svědkové sepsali to všechno, co viděli. Like Murari Gupta. Oh yes, he was an old school friend of Sri Chaitanya Mahaprabhu. He was older, but they were going to the Sanskrit toll. The same Sanskrit toll. Jako Murari Gupta, který byl vlastně starým přítelem ze školy, Chaitanya Mahaprabhu byl starší, ale chodil do stejné sanskritské školy. And Murari had written down everything about Nimai. A Murari o Nimai všechno zapsal. But in 1510, there was that disastrous year. V roce 1510 to byl ten katastrofální rok. That totally destructive year for Navadvip. Naprosto ničivý rok pro Navadvip. Because in 1510, Sri Chaitanya Mahaprabhu took sannyas. Takže v roce 1510 Chaitanya Mahaprabhu přijal sannyas. And he left Navadvip. A odešel z Navadvipu. And life stopped at Navadvip. A život v Navadvipu se zastavil. It just... No one could deal with it. Nikdo se s tím nemohl vyrovnat. Srivas Thakur just moved away. Srivas Thakur se prostě odstěhoval pryč. He moved to Kumarhat. Stěhoval se do Kumarhaty. He couldn't stay in Navadvip any longer. Už nedokázal zůstávat v Navadvipu. And Murari Gupta, he was just living in so much separation. The only thing that kept him alive was that he started to write down all the pastimes that Nimai had performed in Navadvip. Murari Gupta žil v takovém odloučení, že jediné, co ho drželo při životě, bylo, že sepisoval všechny zábavy, které Nimai v Navadvipu vykonal. So that book is known as the Sri Caitanya-caritamrita. To kniha je známá jako Sri Caitanya-caritamrita. Or sometimes known as Murari's Kadacha, the diary of Murari. Taky známá jako deník Murariho. So he wrote about what he saw. Takže on psal o tom, co viděl. Kavi Karnapur did not see everything. A Kavi Karnapur neviděl všechno. But as a small child, as a baby, somehow or other his father put him before Sri Chaitanya Mahaprabhu and he sucked the toe of the Lord. Ale jako když byl malé dítě, jako miminko, tak jeho otec položil před Chaitanya Mahaprabhu a on sál jeho palec. So that helps in spiritual life. Tak to duchovně v životě pomáhá. Because after that, Kavi Karnapur really became a great poet. Takže potom se z Kavi Karnapur stal opravdu veliký básník. So he also wrote a biography about Chaitanya Mahaprabhu. Takže on také napsal životopis o Chaitanyovi Mahaprabhuvi. And then Vrindavan Das Thakur, he was a direct disciple of Nityananda. A Vrindavan Das Thakur byl přímým žákem Nityanandy. He also wrote a biography on Sri Chaitanya Mahaprabhu's early pastimes. On taky napsal životopis o časných zábavách Chaitanya Mahaprabhu. He wrote about his childhood pastimes, about his stay as a youth in Navadvip. Psal o jeho dětských zábavách a o tom, jak byl jako mladík v Navadvipu. He wrote how he revealed his transcendental identity as the Supreme Personality of Godhead once he was a young man. Psal o tom, jak vyjevil svou povahu jako nejvyšší osobnost božství, když byl mladý muž. He wrote how he sat down on the altar in the house of Srivas. Psal o tom, jak se posadil na oltář v domě Srivase. Pushed the Shalagram Shilas aside and just sat down. Ostrčil Shalagram Shilu a prostě se tam posadil. Imagine. Si představte. So these were amazing things. To byly úžasné věci. And he also wrote a lot about Lord Nityananda. Taky napsal hodně o Nityanandovi.
how in the rainy season the Ganga filled up with so much water that crocodiles would swim upstream from the ocean. Jak když bylo období dešťů, tam v Ganze bylo tolik vody, že tam plavaly krokodýly po proudu. And Nityananda jumped right in the middle of the water. Nityananda tam do těch vod rovnou skočil. And he beat up all the crocodiles. A všechny krokodýly zbil. And from the day up to today, the crocodiles have never come back. A v tohle dne až do dnes se ty krokodýly nikdy nevrátily. They're telling their children and grandchildren. A říkají svým dětem a vnoučatům. Don't go there. A nechoďte. So these days only dolphins are dancing in the Ganga. Takže dnes v Ganze tancují jenom delfíni. So like this, Chaitanya Bhagavat is taking us in wonderful descriptions. Takže Čайтanya-Bhagavata dává úžasné popisy. Even there's a little bit about Jagannath Puri. Je tam dokonce i něco o Jagannath Puri. Oh yes, because at one point Sri Chaitanya Mahaprabhu left for Jagannath Puri. Protože v jednu chvíli Chaitanya Mahaprabhu odešel do Jagannath Puri. And at that time, in Jagannath Puri, the Lord performed these ecstatic sankirtan pastimes. A v té době pán Chaitanya vykonával úžasné sankirtanové zábavy v Jagannath Puri. Known as the Veda Sankirtan pastimes. Známe jako Veda sankirtanové zábavy. So, you know this Veda Tattva. Známe tuhle Veda Tattva. Achincha Veda Tattva, that the Lord is simultaneously one and many. Že pán je zároveň jeden a mnohý. So the Veda Sankirtan is the same. The Lord was simultaneously one and many. Takže ten Veda Sankirtan stejně tak je, že pán byl zároveň jedním a mnohými. Because in those days they didn't have big sound systems. Že v té době nebyly nějaké velké reproduktory. And all these horrible noises they didn't have. Neměli tady ty všechny hrozný zvuky. So what they would do, if there were many people, then they would just divide up in different parties. Takže to, co oni dělali, že když bylo hodně lidí, tak se rozdělili na několik skupin. So it is described that there were 7 different Sankirtan parties. Bylo psáno, že bylo 7 různých sankirtanových skupin. And Lord Chaitanya was seen simultaneously in all the Sankirtan parties. A pána Chaitanu viděli zároveň ve všech těch sankirtanových skupinách. Not everyone saw it. Ne každý to viděl. But many devotees did. Ale mnoho lidí to vidělo. So that was another miracle. To byl další zázrak. And the devotees' Sankirtan was not just ordinary Sankirtan, it was described as Prem Sankirtan. A nebyl to jenom obyčejný sankirtan, ale je známý jako Prem Sankirtan. Or Kirtan in transcendental love. Neboli kirtan v transcendentální lásce. And people came running from everywhere to see it and hear it. Lidé přibyli odevšud, aby ho mohli vidět a slyšet. So this was and no one had ever seen anything like it. A nikdo nikdy neviděl nic podobného. Never, anything like that. Even what we see today cannot compare to that kirtan. Dokonce i to, co vidíme dnes, se nedá srovnat s tím kirtanem. Because Golokira Premadana Hare Rama Sankirtan, that had descended from the spiritual world. Protože to sestoupilo z duchovního světa. So anyway, all such descriptions are there in the Chaitanya-Bhagavat. V Čайтanya-Bhagavati jsou všechny tyto popisy. But then Lord Chaitanya resided in Navadvip for 24 years of his life. Chaitanya přebýval v Navadvipu 24 let svého života. He made a tour of South India for 6 years of his life. A putoval 6 let po jižní Indii. And then he remained 18 years in Jagannath Puri. A 18 let zůstal v Jagannath Puri. And at age 48, he disappeared from this world. A když měl 48 let, tak z tohoto světa zmizel. And it said that these last 18 years in Jagannath Puri, for the first 6 years, all the devotees from Bengal would come
every year and stay a few months with Chaitanya Mahaprabhu during the time of Rath Yatra. Je řečeno, že v těchto 18 letech v Jagannath-purí, tak první 6 let každý rok přicházel do ní z Bengálska, aby s pánem několik měsíců pobyli v čase Ratha Yatry. And then the Lord would send them back. A potom je pán poslal zpátky. There were just a few devotees who were staying with Sri Chaitanya Mahaprabhu. Jenom málo oddaných zůstávalo s Chaitanya Mahaprabhem. Swarup Damodar Goswami, Swarup Damodar Goswami, Ramananda Rai, Ramananda Rai. And Raghunath Das Goswami was the assistant of Swarup Damodar. A Raghunath Das Goswami byl asistentem Swarupa Damodara. Sri Chaitanya Mahaprabhu personally had ordered him to serve Swarup Damodar Goswami. A Sri Chaitanya Mahaprabhu osobně dal pokyn, ať slouží Damodarovi Goswamimu. Sometimes Raghunath Das is known as Swarupira Raghunath, the Raghunath of Swarup. Někdy je znám jako Swarupira Raghunath neboli Swarupův Raghunath. So, yes. So, therefore, the last 12 years, Lord Chaitanya did not partake in Rath Yatra anymore. A posledních 12 let už se Chaitanya Mahaprabhu neúčastnil Ratha Yatry. The last 12 years, Lord Chaitanya was completely overwhelmed by great ecstasy. Posledních 12 let byl Chaitanya Mahaprabhu úplně přemožen obrovskou extází. And by extraordinary symptoms of love of God. A úžasnými příznaky lásky k Bohu. And no one, right? Basically, none of the Bengali devotees were really there. A nikdo tam vlastně nebyl, nikdo z těch bengálských oddaných. And therefore no one had ever written about it. A proto o tom nikdo nenapsal. But now, in the Radha Govinda temple in Vrindavan, where thousands of devotees would assemble every day, now, in that temple, Anantadas Pandit, the leading pujari, who was not only a pujari, but who was a spiritual master and a very elevated, respected devotee. Ale teď ve Vrindavanu v chrámu Radha Govindy, kde se scházely tisíce oddaných, tak Anantadas Pandit, který byl jenom pujárím, ale i velice ctěným pokročilým oddaným, he asked Krishnadas Kaviraj to write about the later pastimes of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Tak on požádal Krishnadase Kaviraje Goswamiho, aby napsal o pozdějších zábavách Sri Chaitanya Mahaprabhu. Well, Krishnadas was indeed a latecomer, but he was so late that he had missed Sri Chaitanya Mahaprabhu. So, why him? Krishnadase Kaviraje, on přišel pozdě, on přišel tak pozdě, že dokonce prošvihnu Chaitanya Mahaprabhu, takže proč zrovna on? Because when Krishnadas Kaviraj Goswami was in Bengal, he had this dream to go to Vrindavan. Protože když byl Krishnadase Kaviraje Goswami v Bengálsku, tak měl tenhle sen o tom, aby šel do Vrindavanu. This dream where Lord Nityananda sent him to Vrindavan. V tomto snu pán Nityananda poslal do Vrindavanu. And at that time, when he came to Vrindavan, then after a short time, Krishnadas Kaviraj Goswami was particularly under the care of Raghunath Das Goswami. A tehdy, když přišel Krishnadase Kaviraje do Vrindavanu, tak byl v péči Raghunath Das Goswami. It is said that Raghunath Das Goswami, he had taken residence at Radhakund. Je řečeno, že Raghunath Das Goswami bydlel na Radhakundu. And he had received a donation from a very wealthy man. A od nějakého velice bohatého člověka obdržel velký příspěvek. This man was going to donate a huge amount of money in Haridwar, but then he had a dream, and he was told in the dream to give it to Raghunath Das instead in Vrindavan. Tady tomu bohatému člověku on původně chtěl dát ten velký příspěvek v Haridwaru, ale potom měl sen, že by měl dát ty peníze Raghunathovi Dasovi Goswami. Radhakund had been discovered by Sri Chaitanya Mahaprabhu personally.
Radhakund osobně objevil Chaitanya Mahaprabhu. So then Raghunadas, with that donation, he constructed different steps and ghats all along Radhakunda's Shama. Takže s tím příspěvkem Raghunadas budoval různé schody a gáty vlastně kolem Radhakundu a Shamakundu. Krishnadas Kaviraj Goswami then settled also at Radhakund. Krishnadas Kaviraj Goswami se později také usadil na Radhakundu. And Raghunadas, he became very close to Raghunadas Goswami. A stal se velice blízkým Raghunathavidasovi Goswamimu. And served his lotus feet. A sloužil jeho lotosovým nohám. So by that connection with Raghunadas Goswami, Krishnadas Kaviraj heard everything about the later pastimes of Sri Chaitanya Mahaprabhu in Jagannath-puri. A tímto spojením s Raghunathandasem Goswamim, Krishnadas Kaviraj Goswami slyšel všechny ty popisy pozdějších zábav Chaitanya Mahaprabhu a Jagannath-puri. Everybody in Vrindavan knew all about it. Každý ve Vrindavan o tom věděl. At that time, Krishnadas Kaviraj Goswami was already at an advanced age. A tehdy už bylo Krishnadásovi Kaviraj Goswamimu hodně let. It is thought that it may have taken him 20 years to write the Caitanya-caritamrita. Tak odhaduje se, že to mohlo vzít tak 20 let sepsat Caitanya-caritamritu. Which he finished when he was in his 90s. On ji dokončil, když už bylo něco kolem 90. Around about 1615. Někdy v roce 1615. And that before that, before Anantadas asked him to write, that he had already completed the Govinda Lilamrita. Předtím, než ho Anantadas požádal, aby sepsal Chaitamrita, tak už sepsal Govinda Lilamritu. And Govinda Lilamrita is a transcendental book, very rich with poetry. A Govinda Lilamrita je transcendentální kniha, velice bohatá v poezii. And it is said for writing that Govinda Lilamrita, Krishnadas Kaviraj Goswami got the title Kaviraj, King of Poets. A je řečeno, že po sepsání této Govinda Lilamrity získal Krishnadas Kaviraj Goswami ten titul Kaviraj, což je král básníků. So Krishnadas was a treasure house of transcendental knowledge. Takže Krishnadas byl pokladnicí transcendentálního poznání. He was elderly. Byl starší. So he was a very mature person. Takže byl velice zralá osoba. A lifetime Vaishnava. Celoživotní Vaishnava. He had received great mercy of the Lord. On držel velikou milost Pána. He had received the direct teaching of Rupa Goswami. Držel přímé učení Rupy Goswami. He had absorbed all that knowledge of Raghunadas Goswami. Učil všechno tohle poznání Raghunathadase Goswamiho. He had thoroughly studied all the works of Jiva Goswami. A zevrubně prostudoval všechna díla Jivy Goswamiho. And in this way, he was the perfect person to write about Sri Chaitanya Mahaprabhu. A tak byl dokonalou osobou, která by psala o Chaitanya Mahaprabhu. And Anantadas Pandit asked him to do so. A Anantadas Pandit ho o to požádal. So then Krishnadas was asked by other Vaishnavas as well. A potom Krishnadas se požádal ještě i další Vaishnavové. But he didn't feel qualified. Ale on se necítil být kvalifikovaný. So then he went before the deity of Madan Mohan. Takže potom šel před božstvo Ráda Madan Mohana. And then he prayed to Madan Mohan that if you really want me to do this, then please give me a sign. A modlil se tak Madan Mohanovi, tak pokud ty chceš, aby to opravdu udělal, tak mi dej prosím nějaké znamení. And he made full dandavats in front of the deity. Před božstvem složil plný dandavat. Flat obeisances on the ground. Plné poklony na zemi. And then, just then, a garland fell off the deity. A přesně tehdy spadla z božstva girlanda. The pujari immediately felt, oh, this must be for Krishnadas Kaviraj. Pujari hnedka viděli, to musí být pro Krishnadase Kaviraj Goswamiho. And he gave him the garland. A dal mu tu girlandu. So
Krishnadas Kaviraj Goswami, he discloses this only at the very end, in the final chapter of the Caitanya-caritamrita. A Krishnadas Kaviraj Goswami tohle nám vyjevuje až úplně na konci, v poslední kapitolách Čайтаня-чаритамриты. Only then he mentions, he says, like, I'm actually ashamed to write about this. Až tady to zmiňuje a říká, tak já se jako stydím o tom psát. Because I do not want to make it out to be that I'm a special devotee. Protože nechci, aby to vypadalo, že jsem nějaký speciální oddaný. But somehow or other, I have to tell this because this special thing did happen. No, tak či onak to říct musím, že tahle zvláštní věc se udála. That the Lord personally blessed this writing of the Caitanya-caritamrita. Že Pán osobně požehnal sepsání této Čайтаня-чаритамриты. Of course, Krishnadas Kaviraj also quotes Rupa Goswami. Samozřejmě Krishnadas Kaviraj také cituje Rupu Goswamiho. Rupa Goswami in his writing says that fire is always pure. Rupa Goswami ve svých spisech říká, oheň je vždy čistý. Fire can even purify gold. Oheň může vyčistit dokonce i zlato. So, and it doesn't matter, even when an unqualified, low-class person has lit that fire, still it will purify gold. A nezáleží na tom, že i když třeba nějaká nekvalifikovaná nízká osoba ten oheň zažene, tak i tak je očistný. So in this way, Rupa Goswami makes the point that even if the writer himself is not a great exalted personality, if he writes truthfully about the Supreme Lord, then all the purifying potency is actually there. Takže Rupa Goswami takhle dělá tenhle bod, že dokonce i když ten, kdo to zapisuje, není veliká znešená osoba, tak když pravdivě popisuje nejvyššího Pána, tak to samo o sobě je tu kvalifikací. It's a very nice point. It's like the fire purifies even gold, even if it's lit by someone who's impure. To je pěkný příklad, že oheň očišťuje zlato dokonce, když ho zažehne někdo, kdo není čistý. On the strength of that, we are also speaking. Takže my mluvíme taky silou tohohle. And then Rupa Goswami, he also says, may the descriptions of the pastimes of Lord Krishna A Rupa Goswami také říká, ať popisy zábav Pána Krishny minimize all the miseries and sufferings of this world zminimalizují veškeré strádání a utrpení tohoto světa and all the unwanted desires of this world. a všechny nechtěné touhy tohoto světa. It's again very nice verses. Což je znova velice pěkný verš. All the suffering and misery in this world and all the unwanted desires in this world. Všechno utrpení a strádání tohoto světa a všechny nechtěné touhy tohoto světa. Anyway, so when we are reading this verse, glory to the all-merciful Radha Madan Mohan, then after my whole explanation, we can see that Krishnadas Kaviraj is writing about Madan Mohan, who gave him that mercy with the garment. Takže teď, když jsme četli tento verš Sláva Ráda Madan Mohanovi, tak můžeme vidět, že Krishnadas Kaviraj Goswami to píše vlastně s tou milostí, kterou obdržel ve formě girlandy od Ráda Madan Mohana. Radha Madan Mohan, who is the deity of Sanatana Goswami. Ráda Madan Mohan, což jsou božstva Sanatana Goswamiho. Radha Madan Mohan, who is, it is said, Krishna. Krishna is Madan Mohan. He can bewilder the mind of everyone. Je řečeno, že Krishna je Madan Mohan, on může zmást mysl každého. Like a transcendental Cupid. Jako transcendentální amor. He can draw the mind of everyone. Dokáže přitáhnout mysl každého.
So the power that Krishna has to take away the mind of people from material things. To je síla, kterou Krishna má, aby otáhl mysli lidí od hmotných věcí. That is Madan Mohan. To je Madan Mohan. Madan Mohan, who simply by his wonderful nature can grab our attention. Madan Mohan, který svou úžasnou povahou může připoutat naši pozornost. And make us forget everything. Umožní, aby jsme na všechno zapomněli. That Madan Mohan. Tento Madan Mohan. And then Sisi Radha Madan Mohan. That although Krishna has that power to capture the mind of everyone, that Radharani, representing the pure devotee, has the power to capture the mind of Krishna. Potom ještě Radha Madan Mohan. Dokonce když Krishna má tu schopnost přitáhnout mysli všech, tak Radharani, která jako představitelkou čisté oddané, dokáže přitáhnout i mysl Krishny. So, Sisi Radha Madan Mohan are very merciful. Takže Sisi Radha Madan Mohan jsou velice milostiví. Then Krishnadas Kaviraj Goswami says, I am lame and ill-advised. Krishnadas Kaviraj Goswami píše, já jsem chromý a svedený. Lame in devotional service, of course, not lame in the material sense. Chromý samozřejmě myšleno v dané službě, ne v hmotném slova smyslu. Yeah. But when it comes to bhakti, I'm like a paralyzed person. Když dojde na bhakti, tak jsem jako taková paralizovaná osoba ochrnutá. Oh, do I really have to chant? Opravdu musím zpívat. It's so difficult. Je to tak složité. I have to always lift my hand. Musím zvednout tu svoji ruku. To take these beats. Vzít ty korále. And move my fingers. A pohybovat prsty. But my hand is lame. Ale mé ruka je chromá. How can I move it? Jak můžu pohybovat tu rukou? Lame cannot move his hand. Kdo je chromý, tak nemůže hýbat rukou. Therefore I cannot chant. Proto nemůžu zpívat. And that's not all. To není všechno. Not only am I lame, Nejenom, že jsem chromý, when it comes to devotional service. co se týče oddané služby. Can you do this service? Oh, I'm so sorry. Můžeš dělat tuhle službu, a mě to moc mrzí. I would love to do it. Hrozně rád bych ji udělal. I'm so sorry, but I really can't. Já mi fakt líto, ale opravdu nemůžu. Because I'm lame. Protože jsem chromý. And that's not all. I'm ill-advised. A to není všechno, já jsem taky svedený. Oh yes, I've taken up all this philosophy from here, there and everywhere. Tak ano, já jsem pobral všechno tuhle filozofii, tady odsud a tam odsud. Oh yes, I am well educated. Ano, já jsem dobře vzdělaný. I have lots of degrees and knowledge. Mám spoustu titulů a poznání. And all this knowledge of all this philosophy, psychology and sociology and so many other types of knowledge are exactly why I'm ill-advised. A všechno tohle poznání o filozofii, psychologii, sociologii a všech ostatních druhů poznání, to je proto jsem špatně vedený, jsem svedený. Because of all this other knowledge, I do not have faith. Kvůli všemu tomuhle poznání já nemám víru. I do not have full faith that Krishna will take care. Nemám plnou víru, že Krishna se postará. I think I have to make so many other arrangements. Myslím si, že musím se nějak zaopatřit. Because I'm ill-advised. Protože jsem takhle svedený. So, in this way, we are seeing Krishnadas Kaviraj Goswami. Takže takhle můžeme vidět Krishnadas Kaviraj Goswamiho. So he's saying, I'm coming with this handicap. On říká, já přicházím s tímhle handicapem. Manda sumanda matayo, I'm lame, I have this laziness of the residents of Kali. Já jsem chromý, mám lenost obyvatel věku Kali. Prayena payusa kalavasme yuge janaha. The people of the age of Kali, they have a short duration of life. Lidé věku Kali žijí jenom krátkou dobu. And manda sumanda matayo, manda bhagya, manda upatruta. They are
they have lazy intelligence, they are a little slow in the head, they basically are not endeavoring. A mají línou inteligenci, jsou takový pomalí a víceméně nějak se moc nesnaží. And always disturbed. A neustále jsou rozrušení. So, but still, Madan Mohan are my directors. Ale přesto Madan Mohan mě vedou. Because they are so attractive that even although one may not be extremely pious or knowledgeable, still one becomes attracted. Protože oni jsou tak přitažliví, že když člověk není tak zbožný a nemá takové poznání, tak přesto ho přitahují. Even in the middle of a totally different lifestyle, still one becomes attracted. Dokonce i v průběhu nějakého jiného životního stylu, tak nás velice přitahují. Even in the middle of so many bad habits, one becomes attracted. Dokonce když máme tolik špatných zlozvyků, tak nás přitahují. If somehow or other Krishna comes into our life, když Krishna tak či onak přijde do našeho života, and then we see how our most recent acharyas in the form of Srila Bhaktivinoda Thakur, in the form of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, in the form of Srila Prabhupada, that they have this concept of presenting Krishna through books. A vidíme, jak naši nedávní ačárové, jako Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta Saraswati Maharaj a Srila Prabhupada měli ten koncept, že dávají to poznání skrze knihy. And that is Krishna. A to je Krishna. The book is Krishna. Kniha je Krishna. The Bhagavatam is the literary incarnation of Krishna. Bhagavatam je literární inkarnací Krishna. So sometimes we see someone who doesn't know anything about Krishna. A někdy vidíme, že ten, kdo neví nic o Krishnovi, they don't really want the book. No, I'm not interested. Vlastně tu knihu nechtějí, nemám zájem. But then somehow or other they take it in their hand. A pak nějak ji vezmou do rukou. And something touches them, something changes. A něco se v nich změní, něco se jich dotkne. Krishna. Krishna. Somewhere on the transcendental platform they get attracted. Někde na té transcendentální úrovni jsou přitahováni. Krishna attracts like that. Takhle Krishna přitahuje. Krishna captures like that. Krishna nás takhle polapí. Awakens the soul. Probudí duši. Fulfills the thirst that is so deep within the heart. Naplní žízeň, která je tak hluboko v srdci. That emptiness that we are all born with. Tu prázdnotu, se kterou se všichni rodíme. From as long as we can remember. Jak dlouho to si vzpomeneme? There is emptiness in our life. Je v našich životech prázdnota. From as long as we can remember, we felt a need to fill it. A my jsme nedávno cítili potřebu ji zaplnit. That is why we cried. A proto jsme plakali. And that is why we screamed. Proto jsme křičeli. For ice cream. My jsme zmrzlinu. I like that very much, that in English you can say a baby ice cream. Angličtině můžete říct, jako dítě křičí. And at the same time, the word is ice cream. Zároveň to slovo znamená taky zmrzlina. And many times the kids scream for ice cream. Kolikrát dítě křičí po zmrzlině. You can't really translate it. To se nedá přeložit. In English it's sort of a funny thing. Ale po angličtině to je taková vtipná věc. Well, so like that, Krishna penetrates. A takhle Krishna proniká. Because Krishna is all attractive. Protože Krishna je vše přitažlivý. It is not from how will we ever become Krishna conscious. Není to tak, jako kdy my se konečně staneme vědomými si Krishny. This bhakti yoga is very difficult. Ale bhakti yoga je velice obtížná.
How are we ever gonna become Krishna conscious? Jak se kdy staneme vědomými si Krishny? Yeah, you have to chant. Musíte zpívat. Yeah, I know. And Sannyasis, yeah, I know. A neděla Ekaráši, jo, já vím. Yeah, all these things. Všechny tyhle věci. But it's too difficult. Ale je to příliš složité. Yes, it looks like austerity. Ano, vypadá to jako odříkání. But no, it is not like that. Ale ne, tak to není. We do not have to force our mind towards Krishna. Nemusíme naši mysl nutit ke Krishnovi. We have to just somehow or other associate with Krishna. Jenom se musíme s Krishnou tak nějak sdružovat. And then our mind will automatically be drawn to Krishna. A potom bude naše mysl automaticky přitažená ke Krishnovi. May take a little time. So the thing is not to try, I have to bend my mind and make it Krishna conscious. Tak může to nějakou dobu trvat, nejenom, že já vezmu tu svoji mysl nějakým přinutím, aby to byla vědomá si Krishny. No, just associate with Krishna. Ne, jenom se sdružujeme s Krishnou. In his name, fame, form, pastimes, paraphernalia, and automatically attraction for Krishna will awaken. V jeho jméně, podobě, parafenáliích a takhle se přirozeně rozvine přitažnost ke Krishnovi. That is Madan Mohan. To je Madan Mohan. So Madan Mohan, he steals away our attention. Takže Madan Mohan krade naši pozornost. He steals away our eyes. Krade naše oči. He steals away our sense of smell. Krade náš čich. He steals away everything we have. A krade všechno, co máme. It begins with the sight, it begins with the smell, and gradually he steals our whole life. Začíná to pohledem a čichem a potom nakonec ukradne celý náš život. And we walk around with tilak and neck beads and all these things. A chodíme potom okolo s tilakem a s korálky na krku a s těma všema věcma. And then, suddenly we get a soft moment in our heart and we give a big donation. We give away a whole month of salary. And you have no idea how we're going to eat. Right? Tak jak se nám něco pohne v srdci a my tak jenom dáme jako příspěvek celoměsíční výdělek a nevíme, co budeme jíst. He steals everything. He steals our money. He steals everything. On všechno ukradne, naši mysl ukradne všechno. Rabindranath Goswami wrote a nice prayer like that in response to that. Rabindranath Goswami jako odpověď na toto napsal překrásnou modlitbu. And he said, "So, Krishna, you are the greatest of thieves." A on říká, takže Krishna, ty jsi největší ze všech zlodějů. You are the ultimate thief of all times. Jsi konečným zlodějem všech časů. There have been many famous thieves in history, but no thief like you. V historii bylo spousta slavných zlodějů, ale nikdo nebyl jako ty. He says, but today you will not escape any longer. On říká, ale dnes už neunikneš. Today I will capture you. Dneska tě chytím. And I will lock you. I will lock you in the dark jail of my heart. A zamknu tě v temném žaláři mého srdce. And I'll put you deeply in the dungeons of my heart, and there I will lock you and I'll never let you out again. Never. A tam tě zamknu hluboko ve svém srdci a nikdy tě už nepustím ven, nikdy. I'll never let you escape. Nikdy neutečeš. Because you are the biggest thief of all times. Protože ty jsi největším zlodějem všech dob. This is a more advanced stage. I'm jumping ahead now. To je trochu pokročilejší stádium, trošku přeskakuju. Because at this stage, I'm just discussing the beginning of spiritual life, which is sambandha. Protože nyní popisuji začátek duchovního života, což je sambandha. To make the connection with Krishna. Navázat spojení s Krishnou. Oh, to make the connection with Krishna, to bring Krishna in our life. Navázat spojení s Krishnou, přivést Krishnu do našeho života. Yes, but that's not all.
to make the connection with Krishna, sambandha. Ano, ale to není všechno. Učinit spojení s Krishnou, sambandha. It doesn't just mean bring Krishna in my life. Neznamená to jenom přivést Krishnu do mého života. Oh, we only hear Krishna in my house. Only pictures of Krishna in my house. Jakože v mém domě tam slyšíme jenom Krishna, máme tam jenom obrázky Krishny. All right, but have you adjusted your life according to the will of Krishna? Tak dobrý, ale jestli pak se taky uspůsobili svůj život podle Krishnovy vůle. If you really want to make the connection with Krishna, how can you get close to Krishna unless you adjust your life according to the will of Krishna? Tak pokud opravdu chcete navázat spojení s Krishnou, tak musíte taky žít podle Krishnovy vůle. And eat according to the directions of Krishna and speak according to the directions of Krishna. A jíst podle pokynu Krishny a mluvit podle pokynu Krishny. Whatever we do in life, whatever we eat in life, whatever we offer in life, whatever austerities we perform in life. Cokoliv v životě děláme, jíme, nabízíme, jakékoliv odříkání provádíme. Very short. V životě. That whatever we do, we should do that as an offering to Krishna. Cokoliv děláme, měli bychom to dělat jako nabízet Krishnovi. That means we follow Krishna's system. To znamená, že následujeme Krishnův systém. Do I really have to take initiation? Opravdu musím přijmout zasvěcení? Well, it's Krishna's system. No tak je to Krishnův systém. So, and then, yes, then one has to. Do I really have to follow all the principles? Yes, it's Krishna's system. No a musím následovat všechny ty principy? Ano, to je Krishnův systém. But what if we want to engage in sexual activities and we don't want to have children? Ale co když chceme se zaměstnávat sexuální činnosti a nechceme mít děti? No. It's not about what we want. We must follow Krishna's system. Ne, to není o tom, co my chceme, musíme následovat Krishnův systém. Do you want sex 1,000 times? Okay. Have 100 children. Tak chceš 1000krát se věnovat sexu, tak dobře, tak měj 100 dětí. No problem. Není problém. It works. To funguje. I came to one family of devotees. There were 13 children. Byl jsem v jedné rodině udaný, kde bylo 13 dětí. And it worked quite okay. A bylo to docela v pořádku, to dobře fungovalo. One was the head pujari, another one was the treasurer. Jedno bylo head pujari, další byl pokladník. One was in charge of the kitchen. Jedno měla starosti kuchyni. And a few were Sankirtan devotees. A pak bylo Sankirtan udaný. And the father was the temple president. A teďka byl chrámový prezident. It worked fine. To fungovalo dobře. So why are we so afraid of children? Tak proč se tolik bojíme dětí? It's just propaganda, modern propaganda. To je jenom moderní propaganda. Maximum one. Maximálně jedno. Half would be better. Půlka by byla lepší. We'll have one. Takže bude mít jedno. Vedic literatures say that a woman that has one child is like a barren woman. A vědecká literatura říká, že žena, která má jenom jedno dítě, je považována za neplodnou. Something like, I never understood that, like, one egg is half an egg and like this, you know what that's it? I don't know. I also don't know. But forget that one. No meat, fish, eggs. Yeah, so one child is like having no child, according to the Vedas. Takže podle Ved jedno dítě je jako nemít žádné dítě. Prabhupada said you must have at least half a dozen. Takže musíte mít aspoň půlku tuctu. So, yeah, why not? Tak proč ne? We are afraid. To se bojíme. The Muslims are doing good. Ale muslimové jsou v tom dobrý.
They have lots of kids. Mají spoustu dětí. And they're spreading like anything. Oni se šíří jako nic. You know, I think that our Hare Krishna Grihastas, you know, should get to work, you know. Já myslím, že naše Hare Krishna Grihastas měli na tom pracovat. Don't waste your time. Teďka je to na nás. You know. Let's have many Gaudiya Vaishnavas. Tak pojďme mít hodně Gaudiya Vaishnavů. Why not? Proč ne? What's the problem? Čím je problém? Krishna will provide. Krishna se o všechno postará. So one has to have this faith. Takže musíme mít tuhle víru. Well, this is as far as we're coming today in this lecture to Sambandha. My dnes přicházíme na tu přednášku o Sambandě. Making the connection with Krishna. Navázání spojení s Krishnou. Is having faith in Krishna. Mít víru v Krishnu. That if we follow whatever Krishna says, that all good things will come to our life. Že když budeme následovat všechno, co Krishna říká, že všechny dobré věci přijdou do našeho života. That's what Caitanya-caritamrita explained. To je to, co vysvětlil Čайтаня-caritamrita. Shada satta visvaskaya sudridaniscaya Krishna bhakti gaura sarvakama kritahaya. If we just have that shraddha, the word faith, means that firm conviction. Už máte tuhle šradu, tu pevnou víru, pevné přesvědčení. That if we follow Krishna, that all good will come into our life. Že když následujeme Krishnu do našeho života, přijde všechno dobré. Yeah, this is really where it begins. Tohle je skutečně, kde to všechno začíná. Then we can be devotees. Potom můžeme být oddaní. Otherwise, it is in my whole life, I've collected a lot of good things. Jinak to bude jako tak, já jsem ve svém životě nazbíral spoustu dobrých věcí. You know, over the years, so many wonderful things in my collection, and I keep all those. Jako víš, co já jsem nazbíral tolik úžasných věcí do sbírky a všechny je mám. And then I also do a little service for Krishna. A taky dělám nějakou službu pro Krishnu. The devotees used to do this play. Tak údajně dělali takové jako představení. And we used to do it on the Sunday feast. Dělalo se to během nedělní hostiny. And there were like two ladies with they had a blue sari and they were waving it like this just above the ground, and they were a river. Byly tam dvě ženy, které mávaly modrým sárím, což bylo jako řeka. And then on one side of the river were the devotees, and on the other side of the river the materialists. Na jedné straně řeky byly oddaní, na druhé materialisti. And the materialists, they had plastic garbage bags full of rubbish. A ten materialista měli jako velký igeliťáky, kde bylo spousta hrampání. And they would carry it around, and then every once in a while sit down and play with the rubbish. A s tím chodili okolo, a vždycky se posadili a trochu se s tím hráli, s tím bordelem. So the devotees had ecstatic kirtan. They were on the other side of the river. A oddaně na druhé straně řeky měli ecstatický kirtan. They said, come and join us. A říkali, tak pojďte se k nám přidat. There's people walking with their bags. They seem like, yeah, but there's a river there. I mean, how can we get across the river? No a tam chodili ty lidi s těma pytlema a říkali, tak jak my se můžeme dostat přes tu řeku přece? Like, you just swim across. Tak prostě přeplavte. How will we swim across? We will drown. Jak můžeme převádět, se utopíme. And the devotee said, no, you just throw this bag with rubbish away, and then you swim across. No a oni říkali, ne, tak jenom odhoďte ten pytel z odpadky a potom pěkně přeplavete. So some people, they threw the rubbish away, but they secretly put some rubbish under their clothes. Někteří lidé odhodili ten pytel z odpadky a něco se přece nastrkali do kapes. So they drowned in the river. Takže se utopili v řece. Only the ones who really threw everything away were able to cross the river. A jenom ti, kteří opravdu odhodili všechno, byli schopni přeplavat tu řeku. Old Sunday feast play from the old days, dear devotees. A to byla taková hra na nedělní hostině, která se hrála v těch starých časech. A long, long time ago, before your mother was born. Před dlouhou dobu, ještě než se narodila tvoje máma. On the Sunday feast we used to do this play. V nedělní hostiny jsme hráli tady tu hru. Yeah. Well, it is true. This is a play about Sambandha.
A je to pravda, tohle je hra o sambandě. This is a play about making the connection. Je to hra o tom, jak navázat spojení. And some people say, well, this is too heavy. A někdo říká, tak tady to je moc. This is too much. We're not ready for this. My na tohle nejsme připraveni. No problem. Není problém. Then take a little more time. Tak sem ještě trochu víc času. Then stay a little longer in the material world. Tak zůstaneme v tom světě ještě trochu díl. There is no rush. Není kam spěchat. We don't have to go back to Godhead now. Nemusíme jít zpátky k Bohu teď. We can wait Můžeme čekat for a few million lifetimes or more if we want to. pár milionů životů nebo víc, jestli chcete. What can I say? But if we want to go back, then we should now make the connection. Ale pokud chcete jít zpátky, tak teď byste měli udělat to spojení. So yes, today we wanted to focus on Sambandha, on making the connection. It is Shri Radha Madan Mohan, who is the deity of Sambandha. Dnes jsme se chtěli zaměřit na sambandu, na navázání spojení, a je to Shri Radha Madan Mohan, kteří jsou božství této sambandy. And it is Sanatana Goswami, who is particularly also the Acharya, who gives us knowledge of how to behave. A je to Sanatana Goswami, kdo je Acharya, který nám dává poznání o tom, jak se chovat. And it's particularly Acharya who gives us this knowledge of Sambandha. A který je tím Acharyou, co nám dává poznání o sambandě. So like that, today we came to Sri Radha Madan Mohan, the deity of Sanatana Goswami. Takže dnes jsme přišli k Radha Madan Mohanovi, božstvům Sanatana Goswamiho. There's so much more to say. Je tolik víc, co by se dalo říct. But it's easier to talk than to listen. Ale je jednodušší mluvit, než poslouchat. So I will not keep on talking because it's, I know, when I sit on that side, I find it more difficult than sitting on this side. Takže já už nebudu mluvit, protože vím, že když sedím na té vaší straně, že to je těžší naslouchat, než když tady sedím a mluvím. So are there any questions or comments? Jsou nějaké otázky nebo komentáře? Earlier you gave this example of whoever lights the fire can purify even gold. On the other side we have this example of the milk who gets touched by the stir and becomes poisoned. So where's the for the Že otázka je byl ten příklad, když zažehne oheň i člověk, který je nečistý, že ten oheň je očistný, ale potom máme ten příklad, že když se hadí tlama a dotkne mlíka, takže je z toho je, takže kde je nějaká ta hranice. Yeah, a snake is such an envious creature. Had je tak závistivé stvoření. A snake even bites when there's no reason. Had kousne dokonce, když není žádný důvod. One hasn't done anything and a snake bites. Člověk nic neudělá a to kousne. And it said an envious person is worse than a snake. A řečeno, že závistivá osoba je ještě horší než had. So, what shall we say? Yes, envy can spoil everything. Takže co říct? Závist může všechno zničit. Because an envious person will make mistakes. Protože závistivá osoba bude dělat chyby. But an envious person doesn't want to surrender to Krishna. Závistivá osoba se nechce odevzdat Krishnovi. An envious person will not light a fire for Krishna. Závistivá osoba nezažehne oheň pro Krishnu. But will light the fire for his own glories. Ale zažehne oheň pro svou vlastní slávu. You know. And like when an envious person performs the fire sacrifice, Když závistivá osoba vykonává ohňovou oběť, he's doing it so that everyone will look at him. dělá to proto, aby se na něho všichni dívali. Look at me, you know what I mean?
podívejte se na mě. I don't mean to say that everyone who is doing such things is self-centered, but he's doing a show for his own glory. Říkám, že každý, kdo to dělá, tak je sebestředný, ale taková osoba to dělá pro svou vlastní slávu. So that is the one thing that can spoil things. That's the poison. Tak to je ten jed, ta věc, která dokáže všechno zničit. But if we simply try to make an offering to Krishna as sincere as we can, ale když se prostě snažíme Krishnovi nabídnout co nejupřímněji dovedeme, knowing that we are not great and perfect in the quality of our offering, but we try. A víme, že nejsme dokonalí a velký, co se týče našeho offeringu, ale snažíme se. Then that verse of Rupa Goswami applies. Tak na to se stavuje verš Rupa Goswami. Yes, we are lighting the fire and it will purify gold even if it is lit by an unqualified person. Že zažehneme tento oheň, který očistí i zlato, i když ho zažehla nekvalifikovaná osoba. Yeah. But for one who is envious and is actually simply interested in his own glories, such a person will misuse devotional service. A taková osoba, která je jenom závistivá a chce všechno pro svou vlastní slávu, tak taková zneužívá danou službu. And in the end can do damage to this movement. A v konečném smyslu může poškodit tohle hnutí. Become a Kali Chela, disciple of Kali. Stane se žákem Kaliho. Like that. Who else? Loud. Maharaj spoke about Sambandha, so next seminar will be about Hatta and Protivanov. Maybe. Dneska jsme mluvili jsme o Sambandě, jestli budou další semináře o Prayoženě a Vidya a Prayožena. Because Caitanya-caritamrita are those deities like Rama, compared. Yeah, that will come. Those are the next few verses. That's verse number 9. I'm on verse number 15 and you're talking verse number 19. Ty další verše přijdou v těch dalších stádích a budeš se s tím spojený. See, that will come in the next few days. To přijde v následujících dnech. So. What to do? Unless you ask about Madan Mohan. Today is only Madan Mohan. Dneska je jenom Madan Mohan otázky. You want to go to Gopinath? Chceš ještě Gopinathovi? We had a little bit about Govinda. After which. Chceš počkat? For now we should focus on Madan Mohan. Teď bychom se měli soustředit na Madan Mohana. I think, what happens is that if you don't make the sambandha proper, tak to se děje, když neuděláte správně to sambandu. You sort of make the connection, but not really thoroughly. Když tak nějak navážete spojení, ale ne úplně jako zevrubně. And then with time, you feel like, well, now I'm moving on to these other stages. Když se cítíte, že tak už se posouvám k těm dalším stádiím. And I'll start to focus on more advanced aspects of Krishna consciousness. Začnu se soustředit na více pokročilé aspekty vědomí Krishny. But meanwhile, in many details, the sambandha is still weak. Ale mezi tím v mnoha detailech je sambandha stále slabá. What will happen is then these earlier stages of bhakti will remain hollow. Tak to se stane, že tato časná stádia bhakti zůstanou taková prázdná. When they're not properly filled in, they will stay hollow. Když je správně nezaplníme, tak zůstanou prázdná. And then later on, when we'll go into the advanced stages, that hollow part will break. A později, když se přesuneme do těch pokročilejších stádií, tak ty duté prázdné části se rozbijou, prasknou. So one must really focus on thoroughly readjusting his life according to the desire of Krishna. Takže se musíme zaměřit, abychom opravdu dobře zaplnili náš život a uspůsobili ho podle přání Krishny. So sambandha is a big thing. Takže sambandha je veliká věc. So my seminar will be probably the emphasis will be more on sambandha.
Takže možná víc důrazu bude mít semináři právě na sambandu. Bit on abideya. Trošku abideji. And trošku prayoja. Trošku prayoja. Which is dealing with the eternal pastimes of Rama and Krishna in the spiritual world. Která se zabývá těmi věčnými zábavami Rády a Krishny v duchovním světě. Krishna praying. Who else? Kdo další? Okay. Well, I hope you appreciate that I take you a little bit into this world of our Goswamis. Tak doufám, že jste ocenili, že jsem vás trošku vzal do toho světa našich Goswami. We have to develop a relationship with the Goswamis. Musíme rozvinout vztah s Goswamimi. We have to get to know them. Musíme je poznat. Part of our tradition is not only to make a relationship with Krishna, but also to make a relationship with all the previous acharyas. A částí naší tradice není jenom navázat nějaký vztah s Krishnou, ale mít vztah i se všemi předchozími áčáry. And at one point one has to take the time to get to know who is who. A v jednu chvíli musíme jako dát čas tomu, abychom se naučili poznali, kdo je kdo. Who is Rupa Goswami? Who is Vishwanath Chakravarti Thakur? Who is Baladev Vijaybhusan actually? Tak to jsou všechny tyto osoby. And little by little we get to know the acharyas. A postupně začneme poznávat áčáry. And as we do, these acharyas are great sources of strength and understanding. A jak to děláme, tak tyto áčáry se stanou velikým zdrojem síly a pochopení. And by taking shelter of them, we develop great anchors that will keep us grounded even when the waves of material nature get intense. A tím, že v nich přijme útočiště, tak tím nás ukotví, že už se nás netknou ty vysoké vlny materiální existence. Because, the material existence is compared to an ocean. Protože hmotná existence je přirovnána k oceánu. And sometimes the ocean is smooth like a mirror. A někdy je oceán klidný a rovný jako zrcadlo. And other times it just turns into into intense waves, like in the kettle of a witch. A jindy se změní a jsou na něm obrovské vlny, jako v kotlíku čarodějnice. I have seen. Já jsem to viděl. I have seen on the sea that when we were with a boat on the sea and it was bad weather, that the waves were coming from different sides at the same time. Viděl jsem, když jsem byl na lodi na moři, takže v tom špatném počasí přicházely vlny z různých směrů. Not all in the same direction. Nejenom z jednoho směru. Some from the right, some from the left. Některé zleva, některé zprava. Then when you're with your boat in the middle of that, it gets intense. A potom, když jste na lodi uprostřed tady toho, tak to je opravdu intenzivní. But if you're well anchored, then you are stable. Ale pokud jste dobře ukotvení, tak jste stabilní. So the acharyas, the connection with the acharyas gives us mercy, gives us stability, gives us deeper understanding. Proto spojení s áčáry nám dává milost a stabilitu a dobré pochopení. So it's important we make that relationship. Takže je důležité mít tyto vztahy. So that's part of our sambandha, to make that relationship with previous acharyas. To je součástí naší sambandy mít vztahy s předchozími áčáry. It's very nice. When we are in Vrindavan, we see that the temples that are the main temples of the 6 Goswamis. Když jsme ve Vrindavanu, tak vidíme tam 6 hlavních chrámů, 6 Gosvámích. So the Gaudiya Sampradaya has done a lot of development in Vrindavan. A Gaudiya Sampradaya se hodně rozvinula ve Vrindavanu. And then we see that other Sampradayas have also developed many temples in Vrindavan. A vidíme, že ostatní Sampradaji také vyvinuli spoustu chrámů ve Vrindavanu. And in that way, some temples are really our tradition and some temples are not really our tradition. Takže některé chrámy jsou přímo naše tradice a některé nejsou naše tradice.
But Mayapur, that's the place of the Gaudiyas. Ale Mayapur, tak to je místo Gaudiya Vaishnava. And exclusively. Exkluzivně. Therefore, when you're in Mayapur, you can really can really feel the very strong presence of Srila Bhaktisiddhanta and of Srila Bhaktivinoda Thakur, Gaurkasardas Babaji, and so on. A proto, když jste v Mayapur, tak můžete velice silně cítit přítomnost Bhaktisiddhanta Saraswatiho, Bhaktivinoda Thakura, Gaurkasardas Babajiho. And there one can really connect with these acharyas. A můžeme se s těmito acháry opravdu spojit. And a little further out from Mayapur, other acharyas, associates of Nityananda, and so on. A trochu dál z Mayapuru s dalšími acháry a se společníky Nityanandy a tak dále. So it is very nice to actually make that connection with the acharyas. Takže bude velice pěkné navázat spojení s ostatními acháry. I think that's the main thrust of my seminar, to make the connection with the acharya. Myslím, že to je hlavní bodem mého semináře, navázat spojení s acháry. Okay, we'll really stop now. Thank you so much for listening. Hope us. All right. Děkuji mnohokrát. Prabhupada ki